Tak, já vás dneska zdravím. Dnes natáčím odpoledne. Já jsem byla ráno... Ať tam zavřeš dveře, no? No, dobře. Už jsi tam dal hračky? Jo, dobře. Jsem ráno uklidila, dělala takové ty věci. Potom jsem musela jet do obchodu a vyzvednout Kristýnku. Ještě jsem řešila nějaké doktory. Jsem zařizovala pro děti, no a takže jsem si mákla docela. Teď jsem přijela, jak jsem přijela, tak jsem navařila a teď ještě dělám cookie pro děti. Tak to rychle dodělám a potom, a ještě po cestě jsem se zastavila v jednom obchodě a koupila jsem takový boxíky pro Bennyho. Jak dostal na Vánoce hračky, tak to tam chci nějak prostě uspořádat, tak to se to tady všude nějak nepovaluje. Dělám vždycky doma si těsto na cookie, děti to mají rádi. No a používám mouku takovou, to je prostě mouka na všechno, tady je jenom jeden druh mouky. A prostě musím si s tím vystačit, nedá se nic dělat. A potom ještě mám jednu mouku a to mám na pizzu přímo, to na testo, ukážu. Často domácí pizzu, tak to je taková prostě mouka. A nic jiného to není, potom ještě jak jsme bydleli v Plymouthu, tak tam byl kousek od nás polský obchod, tak tam se dalo nakoupit hodně věcí. V tom obchodě se daly koupit věci z Evropy, hodně i některé české produkty tam byly, dalo se tam dobře nakoupit. No, tak tam jsem nakupovala hodně na vaření, na pečení a měli tam i dobré housky, uzeninu, všechno. Takže tam jsme jezdili, ale tady je to daleko, to už by bylo daleko, to už by tak 1,5 hodiny tam jeli, takže to je hodně daleko. No, tak jo, tak já dělám ty, okay. Já vždycky dělám takové kuličky prostě a ono se to v té troubě z toho udělá cookie, že jo. Tak jo, takže já udělám takové kuličky a jinak dělám to jenom z jedné dávky a nám to stačí. Stačí, děti toho nesní jako hodně, toho sladkého. My máme rádi čerstvé jídlo, co se uvaří, upeče, takže se to vždycky hned sní. A já mám z toho i lepší pocit, protože jak bych to nechala do druhého dne, prostě udělala toho strašně moc. Jako klidně bych mohla, ale u nás by to nikdo nejedl druhý den. Takže my máme opravdu rádi čerstvé jídlo a děti prostě se toho potom už nedotknou. Možná jsou v tomto hodně rozmazlené, ale prostě to tak je. Tak já už vím, co mám prostě za množství udělat a opravdu to stačí. A pokud se třeba stane, že něco prostě je míň, tak to prostě dodělám. Tak to udělám znovu a je to. Tak, takže já to tady rychle udělám ty kuličky. Jak se omlouvám za to, jak dneska vypadá, já jsem vůbec nestíhala nic. Já si myslím, že jsem se ani nestihla podívat do zrcadla snad. Tak se omlouvám, dneska to fakt vůbec neřeším. Chci mít všechno hotové, v pořádku a opravdu, ať to všechno stihnu. Tak jo, hotovo, je to jednoduché, rychlé. A je to za chvíličku hotovo. Kukisky už jsou hotové a já už půjdu na to prádlo. Tak já jsem tady tradičně u skládání prádla. Už mám všechno hotové, tak poskládám prádlo a půjdu pro děti na autobus. Tak, já jsem si tady napsala zase dotazy nějaké na papírek. Takže já bych začala si prvním dotazem. Jedna paní se mě ptala se mě už včera. Já jsem akorát zapomněla zodpovědět. Jak je to u nás, když jsem nemocná? Jestli mám někoho na hlídání nebo někdo pomůže. Takže u nás je to tak, že teda já to musím zaťukat, ale už dlouho jsem opravdu nemocná nebyla. Byla jsem naposledy nemocná, když se narodila Kristýnka. Po půl roce jsem byla nemocná a musela jsem vyloženě ležet v posteli. A to byl manžel doma, to si vzal, já si myslím, že si vzal volno, ale normálně pracoval z domu nějak. Ale staral se o všechno, prostě staral se o děti, vařil, vyzvedával ze školky. A potom nějak jako se už nic nestalo, že bych byla nějak nemocná. Když jsme se přestěhovali do Číny, tak to byla asi taková poslední moje nemoc a od té doby nějak nemocná nebývala. A vlastně i když byl ten covid, tak jsem měla hodně slabý průběh, protože jsem měla jenom zvýšenou teplotu a v podstatě mě nic ani nebylo. A
nevím, no. A když mi opravdu, když mám něco takového, třeba když jsem měla ten covid, tak to manžel třeba zůstane doma a v tu dobu, když mě není dobře, třeba ten 1-2 dny a potom jde normálně do práce a pak už to, no. Takže manžel zůstane doma a postará se. My nemáme všechny děti malé, takže ty velké děti už pomůžou hodně a kdyby bylo úplně něco vážného, teda doufám, že se nic takového nestane, tak i ta Kačka pomůže, přijede, její přítel pomůže, jako je to úplně normální, my si takhle pomáháme, takže není to jenom tak, že by všechno viselo na mě a že bych z toho musela mít nějaký strach, velké obavy, že se něco stane. Máme to tak, že si pomáháme. Já ani nevím, co bych tomu víc řekla, protože mi to přijde tak automatické, jako že si lidi pomáhají, že když se něco stane, tak normálně pomůžou všichni a já ani nad tím nepřemýšlím. Popravdě nad tím nepřemýšlím vůbec. Protože i kdyby se něco stalo a manžel byl třeba někde pryč, tak on okamžitě přiletí. A jinak pomůžou velké děti, Kačenka pomůže. Vždycky to tak bylo a bude. Tak to máme, no. Takže já ani nemám snad nějakou odpověď na to, jako ani nevím, popravdě ani nevím. A potom vlastně třeba s tím jídlem, tak pokud by se něco takového, že bych nemohla navařit, tak zase taková tragédie to není, protože tady se dá spoustu jídel objednat, manžel by to prostě pořešil nějak, když by nemohl vařit a musel třeba pracovat. Což on třeba teďka už moc nevaří. On vařil dřív, ale teďka má opravdu hodně práce, je pořád v práci. Tak by to jídlo určitě pořešil tím, že by objednal a nějak by se postaral. Když ne on, tak by objednali děti a všechno pořešili. Takže děti jsou šikovné, jsou samostatné a už i ten 13letý syn by objednal jídlo pro celou rodinu, anebo by něco rychlého navařil. Takže tady vůbec nemám strach. O jídlo vůbec nemám strach. A ten úklid, co dělám, tak taky se nějak pořešilo. To bych jim řekla, co mají všechno udělat. Toto bych uzavřela, takže pokud něco se doma děje, kdybych vypadla z tady toho provozu, tak to tady nespadne Prostě to tady na komí nespadne. Prostě by normálně jeli dál, protože i když jsem třeba byla v porodnici, fungovali dál všichni. Pomáhali si, starší děti normálně zafungovaly a je to úplně v pohodě, protože často se stává, že třeba jdeme na dovolenou a starší děti už s náma nejedou, anebo tam za náma přiletí. To se nám teďka během 2 let takhle stalo, že nejstarší děti za náma přiletěli a potom zase odletěli zpátky, protože my jedeme třeba na dovolenou na delší dobu. Třeba na 2 týdny a oni už mají nějaký program a nechcou celou dobu s námi jet. Nemají čas na to třeba celý 2 týdny, protože měli různé brigády, tréninky a takové věci. Takže oni za náma přiletí. A to jsou tady sami doma a normálně si vaří, nakupují, uklízí, takže normálně, když přijedeme domů, tak všechno funguje tak, jak má a úplně v pohodě, takže zvládají všechno. Jsou to šikovné, samostatné děti a opravdu už jsou schopni se o sebe postarat. Tak nějak to tady máme, no. Potom další věc tam byla, jak spím. Takže jak spím. Já vstávám, jak jsem říkala, kolem té 5:30 každý den. A potom, kolik chodím spát, tak já spím asi tak 6 hodin v průměru, bych řekla, jsem nad tím právě přemýšlela dneska. Asi v průměru 6 hodin, ale někdy víc, někdy méně podle toho, jak jdu spát. Ale většinou teda se snažím opravdu, abych měla 6 až 7 hodin naspaných, protože potom jsem fakt unavená a jde to poznat. A je jako na té energii, na vším. Takže tak mě to vyhovuje, když mám kolem těch 6 až 7 hodin spánku. A teď už je to lepší, protože děti už se nebudí v noci, v podstatě skoro vůbec, jenom třeba, když jsou nemocné nebo něco. Ale teď už se nebudí, takže teďka už jsem hodně odpočatá. Ale když se budili často, hlavně ti 3 poslední, tak to bylo hodně náročné období. No. To jsem byla hodně unavená. To se budili v podstatě pořád dokola a bylo to hodně náročné, ale dalo se to zvládnout, se z toho zvládalo. No. Ale teď už je to rozhodně lepší. Další otázka byla kamarádi, jestli tady mám nějaké přátelé. Tak, popravdě, abych řekla, tak tady konkrétně ne, tady v této oblasti, protože my jsme se semka přestěhovali. Je to necelé 2 roky a je to hodně krátká doba, obzvlášť na Ameriku, protože tady není běžný, že by maminka šla s dítětem na hřiště dopoledne
nebo přes den a potkala tam další maminku s dětma. Tady všichni pracují, děti tady chodí téměř od narození do školek, jeslí, nebo maminky mají různé hlídání. Tady prostě dochází domů různé paní, které hlídají děti. A pro ty maminky rovnou jdou v podstatě po 6 týdnech, si myslím, možná i dřív, rovnou jdou do práce. Tady není žádná mateřská, takže vlastně tady ani ty maminky nechodí nějak jako s dětma ven. Já tady vůbec nikoho nepotkávám. Já třeba jezdím s Benem často na hřiště, na různých hřiště s ním jezdím, ale já tady vůbec přes den nepotkávám žádnou maminku s dítětem. Hřiště jsou úplně prázdný, v obchodech taky málo kdy se stane, že tam potkám nějaké děti malé. No, je to tady takhle v té Americe, to tak je, no, že tady ty ženy pracují a už potom nechodí vůbec s dětma ven a no, nepotkávám. Takže a navíc tady v této oblasti, jak bydlíme, tak my ty domy máme hodně rozházený, že tady známe ty sousedy v okolí, ale to už jsou manželé, kteří už mají dospělé děti a nejsou tam žádné děti. Ale když jsme bydleli v Plymouthu, tak my jsme tam měli vlastně, jak jsme byli v neighborhoodu, ale ty domy byly hodně vedle sebe. A my jsme znali v podstatě v tom našem okruhu všechny sousedy. A byli tam i s malými dětmi a byla tam mladá rodina, která měla 2 malé děti, takže ty naše děti si s nimi hrály, takže to bylo takové, že jsme se tam vyznali. No. Ještě jsem chtěla říct, když jsme žili v Německu, tak tam jsem si našla kamarádky mezi maminkami. A to byly maminky ze školky, kam chodila Kačenka, protože já jsem ji tam vozila. A to je právě to, no, že když jako ty maminky vozí, tak je tam takový jiný kontakt, no, ale tady všechno je tak, že dítě se zavede na autobus, anebo i když vezu děti do školy autem, tak jenom zastavím vlastně autem u té školy a tam už si ho převezme paní učitelka a odvede dítě do třídy. Takže tady se to právě takhle řeší, takže tady je úplně minimální kontakt vlastně s rodičema takhle, nebo jako s lidma. A nebo do školy se ani nemůže chodit, že bychom tam jako mohli, že bych zavedla děti do školy a šla tam do třídy. Prostě nejde, to jenom se dá dítě do ofisu, když se vejde do školy a potom z toho ofisu si už nějaká paní učitelka nebo já nevím, nějaká pracovnice si odvádí dítě do třídy. Takže tam je úplně minimální kontakt s lidma, takže tady to je takový dost omezený. Ale je pravda zase ta, že já na to nemám teďka vůbec čas, jako čím dál víc, nebo čím víc dětí jsem měla vždycky, tak méně času na tyto aktivity. Popravdě, nevadí mi to, já jsem tak zaneprázdněná a navíc mám hodně dětí už velkých doma. A abych pravdu řekla, tak jsou takový parťáci, kámoši, takže mi hodně, i třeba jdeme někde na kavčo, hodně mě vykládají, pořád něco vykládají a všechno vím od nich. Ze školy, celkově z běžného života v Americe, takže a Kačenka ta taky, s ní hodně a ji řešíme různé věci. Od ní z práce, hodně to zdraví a takové ty věci, takže my si hodně jako vykládáme. Takže v podstatě mě to ani tak nějak jako nechybí, ale třeba časem, až děti vyrostou, tak určitě to bude fajn. Jako ráda si s někým třeba půjdu sednout na kávu, nebo už zase budu si myslím si, že už se dostanu víc mezi lidi, třeba budu chodit do nějaké práce, nebo víc budu mezi lidma to vyhledávat, takže teď ani na to nemám čas, no. Takže mě to nechybí nějak mi to nechybí, no. A jinak jsem ještě chtěla říct tomu, že my jak tady vlastně žijeme, tak už žijeme v takové bublině, že už tady znám, jak jsem říkala, ty sousedy, nebo jdu do obchodu, už jsou tam známí lidi, už tak nějak jako víme ve škole, ti učitelé. A už jako tak nějak jsme tady jako doma, už komunikujeme s těma lidma, s doktorema a se všema. Tak mně připadne, že je to takový, že už jako jsme v takovém známém prostředí a ti lidi vlastně tady si hodně chtějí vykládat a oni se hodně jako nás i ptají, odkud jsme a tak, protože je to vždycky hodně zajímá. A tady v této oblasti konkrétně bylo hodně emigrantů z Česka, nějak kolem první světové války, takže často ti lidi tady vzpomínají, že jejich babičky, dědečci jsou vlastně původem z Česka, takže to je taky zajímavé, no. Tak jako je to v pořádku, jako nestěžuji si. Normálně bych to uzavřela
a prostě kamarádi budou určitě v budoucnu. Tak a teď ještě sladké tam bylo. Jestli děti jí sladké. Ano, děti jí sladké, úplně normálně, úplně jako každý dítě. Tady toto si myslím, že je nesmysl těm dětem zakazovat, nějak odepírat, protože oni stejně jednou by si k tomu našli cestu a možná ještě by to bylo horší. Takže já normálně sladkosti kupuji. Máme doma všechno, máme doma bonbony, nějaký co mají rádi hlavně, že hlavně takový ty gumové medvídky, ty Haribo a takové věci. Potom čokolády mají rádi, různé sušenky, nějaký ty čokoládové cookies, Oreo. Mají rádi taky chleba s nutellou, mají rádi úplně všechno, jako všechny děti. Akorát teda jedinou věc, co jim vždycky říkám, když jako přijedou ze školy, tak vždycky říkám, vezmi si první hlavní jídlo, jako něco normálního, takhle. Vezmi si jídlo, vezmi si, co jsem uvařila a potom si vezmi tu sladkost. Takže sladkosti u nás jsou povolené, vůbec jsem to nikdy nezakazovala. Jenom byl takový trend, vlastně když se narodila Kačenka, před těma 20 rokama, to byl takový trend, že se těm dětem vlastně mně přijde, že v tu dobu se nedávaly žádné sladkosti. Že se to hodně řešilo, že ty děti nesmí sladky a já nevím, to, že přišlo, že to bylo hodně. Já jsem s ní chodila všude možně na plavání a na různé cvičení a na angličtinu a tam to všude ty maminky to řešily. Já nevím, jestli je to i teďka, ale prostě všude se to pořád řešilo. Takže to vím, že jako byl takový trend, ale že jsem opravdu na to dávala pozor, jako jsem to řešila, moc toho nedostala těch sladkostí. Ale ona taky na to vzpomíná, že si mi to nechtěla dávat, no, tak vlastně si myslím, že to není dobrý. Hlavně ty děti si myslím, že musí mít doma dobré jídlo, jako kvalitní, aby tam prostě bylo všechno, aby dostávali všechno na jídlo a ať si vezmou sladký klidně. No a potom k tomu pečení. Normálně peču každý den v podstatě a je to kvůli tomu, že ty děti, když přijdou ze školy, tak oni mně připadají, že mají takový ten vlčí hlad, jo, že by chtěli všechno sníst. A oni přiletěli z té školy a teď začali prohrabávat, úplně první věc, začali prohrabávat ty skřínky, kde jsou nějaký ty bonbony, čokolády a začali to do sebe rvat. No ale já jsem to vlastně vymyslela tak, jsem si říkala, to je špatný, no, ale zase dohadovat s nima, že to je taky asi nikam nevede. Takže já jsem to vymyslela tak, že já každý den peču nějakou buchtu a oni vlastně přijedou, oni to tam vidí, že všechno na tom sporáku a tak. A oni když přijedou, tak uvidí tu buchtu a první třeba co je, tak si vezmou tu domácí buchtu a mně to teda přijde a pak si třeba vezmou ten oběd. A mně to teda přijde jako rozumnější, když si vezmou něco jako z domu upečeného nebo tak, než kdyby do sebe rvali taky bonbony nebo čokolády. Tak to je takovej, jako, to jsem si vymyslela, takový trik trošku na ně. A co jí za buchty, tak to jsou všechno možné, já peču. Honzovy buchty, trdelníky, různé bublaniny s ovocem, bábovky, peču i ty brownies, cookies, různý ten banánový chlebíček. No jo, peču hodně věcí. Akorát teda včera jsem nepekla a přes Vánoce jsem taky moc nepekla, protože to jsme měli doma hodně právě toho cukroví a takových sladkostí, bonbonů, čokoláda to. A já jsem přes ty Vánoce upekla nějakou buchtu a fakt jsem druhý den jsem ji vyhazovala, protože děti to prostě nesměly, prostě neměly na to chuť. Tak já jsem si říkala, nebudu vyhazovat jídlo, tak jsem nepekla a včera jsem taky ještě nepekla, protože jsem si myslela, že ještě nebudou mít na to chuť. A taky jako neměli, ani jak přijeli ze školy, tak hned se vrhli na to sushi právě. Tak se vrhli na to sushi, snědli sushi a až tak za hodinku jsem jim dávala jídlo, co jsem uvařila. No. Takže oni vždycky takhle přijedou a vždycky hned chtějí něco jíst, jako něco takového, ale tak to se dá dělat, no. Ještě jsem chtěla říct k tomu jídlu, že mě tam nějaká maminka psala, že jíme zdravě, nebo tak, což teda mě vůbec nepřijde oproti tomu, co tady se jí jako v Americe. Já vím, že z Ameriky jsou různé zprávy, že lidi tady trpí obezitou, jsou nezdraví, nezdravě se tady stravuje, já vím, jako asi jo, možná v jiných městech, nebo v jiných státech, možná jo, já nevím, nemám s tím zkušenost. Ale je pravda, že tady v tom Michiganu opravdu ti lidi hodně dbají na životosprávu. Jako je pravda, že občas tady člověk potká někoho obézního nebo tak. Ale tady dbají tady hodně na tu životosprávu a hlavně ti studenti a ty mladé děti. Nevím třeba jak jako dospělí, ale asi taky v podstatě.
No, ale ty malé děti, nebo oni jsou k tomu vedené prostě ve škole, že se musí o sebe starat, prostě musí sportovat. Je pravda, že tady v podstatě všechny děti mají nějaké sporty, jsou hodně aktivní. Opravdu si řeší tu životosprávu dobře, mají dokonce i ve školách předmět zdraví, kde toto se všechno řeší. Řeší se tam, co se má jíst, co způsobuje jaké nemoci, jo, že třeba se nemají jíst takové tuky nebo hodně cukru a takové věci. A ty děti to opravdu poslouchají a opravdu se podle toho řídí. Takže jako popravdě ty naše děti ani nemají potřebu jako jíst nějak nezdravě nebo jít tak, jak jako se to asi učí, ale je pravda ta, že třeba kolika oni mají různý, protože tady jsou různé národnosti, mají kamarády z celého světa v podstatě, co se tady přistěhovali. A je pravda, že spoustu jejich kamarádů jí ještě zdravější než my, nebo nemají tolik cukru, tuku v jídle jako my. A opravdu třeba, když naše děti někam něco nesou, třeba z české kuchyně, nebo co uvařím nebo upeču, tak jim to teda chutná, ale říkají zároveň, že je tam hodně třeba cukru nebo tuku, nebo mouky třeba. A jakože je pravda, že ty děti tady jí ještě zdravěji. Takže právě mně připadne, že ty naše děti moc zase tak zdravě nejí. Teda. Jakože máme všechno, že vlastně jak sladký, tak tučný věci a takové věci. No. Takže oni si teda na to tady dávají hodně velký pozor, ty děti a i ty maminky, třeba těm dětem, co chystají do školy, na ty svačinky, protože tady hodně se ty obědy tady hodně odsuzují jako i vlastně v podstatě Američani, nemají to rádi, že ty děti dostávají tady tyto obědy. Ale asi nemůžou s tím nic dělat, protože aby se tady připravovali jako nějaký kvalitní obědy nebo vařený, tak to by asi neměl kdo dělat, protože to vždycky, oni tady nemají vyloženě jako někoho do kuchyně, ani kuchyň snad nemají v té škole, to mají jenom jídelnu a tam se něco připraví v mikrovlnce a to ještě dělají lidi, kteří jsou nějací dobrovolníci nebo nějaký maminky, kteří si přivydělávají jenom pár hodin denně. A to tam, myslím, přijdou v 10 hodin a něco tam rychle připraví do oběda. Takže tam se ani nevaří, takže ono je to tady tak, spíš se doporučuje, aby ty děti dostávaly něco z domu na jídlo. Takže to jsem chtěla říct k tomu jídlu, že to tady, no, že to tak je. A já myslím, že už je to všechno. A já už pomalinku, snad jsem to řekla trošku srozumitelně. A já už půjdu za chvíličku pro ty děti na autobus. Chtěla bych vám poděkovat za všechno, za všechny krásné komentáře, za vaše odběry a že vás to baví. A budu se snažit vždycky odpovídat na vaše komentáře. Já se snažím odpovídat, ale občas mně přijde, že ten komentář se potom někde ztratí, že ho uvidím, pak už odepisuju později, tak kdyby jsem neodpověděla, tak to klidně napište někam znovu. No, jo, asi jo. Tak to napište znovu, protože fakt se stane, že to asi nenajdu. A nebo to najdu za dlouho, už potom, no. Tak jo, tak se mějte moc hezky.